Bojkovice ožily folklorem. Konal se zde již 14. ročník Mezinárodního folklorního festivalu Světlovský bál. Hlavní festivalový program se odehrával v sobotu na Tylichově náměstí. Účinkující se sjeli nejen z naší republiky, ale i z celého světa. Účinkující jsou rozmanití z nejzdálenější destinace. Máme tady Mexiko z hlavního města, potom tady máme soubor Ktimu z Kypru, ze Slovenské republiky naše přátelé, soubor Lipovec, potom tady máme Valachy a další soubory z České republiky, Voničku z Havířova a Dolinečku ze Starého města. Program byl bohatý a na své si přišel každý. V sobotu byl pro návštěvníky mimo jiné připraven jarmark tradičních výrobků a příjemný večer u cymbálu. Celým festivalem se nesla uvolněná a pohodová atmosféra protkaná láskou k folklóru. Náš program trvá asi 4 až 5 dnů. Můžou se těšit na různé programy od výchovních koncertů pro děti, vystoupení pro seniory, každoroční program páteční je putovní, vyjíždíme do okolních obcí, letos jsme byli v Komni, byl to program s písničkou Do Komně, kde Komňané byli úžasní a byla tam skvělá atmosféra. Festival spolupracuje také s Luhačovicemi a Uherským Brodem. V neděli se tedy konalo kolonádní vystoupení v Luhačovicích a zahraniční soubory vystoupily i v Uherském Brodě v rámci bílokarpatských slavností.